z jogy, nebo z kultury, nebo z tělocviku, je jich 5. Co jste tam dělali? No, cvičili jsme jogu. Půl hodiny jsme leželi na zádech, půl hodiny na bříše, no vlastně nám skončila pracovní doba, tak jsme to museli uzavřít a v 7 hodin si přijeli, my odcházíme, já říkám, jednou jste cvičili, no tu hodinu, já říkám, no tak kurva, půl hodiny jste tam a půl hodiny jste leželi, tak oni chodí cvičit, ona si Hanka trvalo, aby nezmohla svoje síly. Oni 5 minut cvičejí na kolo, Jako? tak jako. Pak proberou tady levou stranu vesnice. Takže taková kultura je to takový akce. Ale prostě něco se na vesnici děje. No, děje, no. No nejlepší by bylo, kdyby se v létě dělo, u toho, kdyby tam každý přišel, když si tam byl a jel si na babetě, ale odjížděl, on přijel, když mu to necínkalo, že to měl plný. A odjížděl a to bylo, neklinkej. Nakonec málem spadl ještě do župky, ty vole, já říkám, prosím tě, běž a chytil, nebo v hlavní babetě spadne ještě do ty sláří, aby vody projede na babetě, ty vole. A bude jak ta podolka, když jede, ty vole, kouká jenom ty karlači, vole. Já jsem si to rozumřel, já jsem neměl štorch. Já jsem neměl omřel, ty vole. Já sedím takovou boudu a říkám, ale kam on jede? Ty vole, ty to cíkal, nebo měla nosí si ty prázdný flešky, ty vole. Pamatej si na tý babetě. Když oni ho nemohli ani rozchodit, rozchodte ho někdo. A on, ty vole, zamrzněte ho, on si jde do toho vytíka dolů, ty vole. To byl zastavte ho, šměle. Ty vole, že nešlápe ho nebo toho stříbrem kopci. Já říkám, jenom by nebylo toho dělíku, aby byl potom jako s tou pohodkou, no. No jak tak jsem to dojel, no. No ale A kdyby měl štorch, tak jsem projel ten zdělání náboj. Někdo to říká. On byl u taxistů, jich se prodělí s těma roudama. Ne, to zavině on, ale rybolou, jeden třetí. Já jsem jako velký spadáku, když jsem nahodil průz. No mám si volutku, když jsem nazval s velkým ljubnu tady. Došlo pivo. Ty vole, tam pro mě byli jsme všichni na lidí. On si volal, dejte mě babetu, já tam přijedu, ty vole, to odvezu. A máte si ještě ve škole, ty vole, ještě jede, a on si jezdí, ty vole, to. Nabral pivo, ty vole, a v nosiči na babetě, já mám zrák tu babetu. A jede a paní policajti, no to jsme zvědaví, kam asi dojede, ty vole. Tak jsme chodili, ty vole, tohleto, a máte přijede si kodolkám, zatáčky, to volne. Oni furt za ně ty policajti, on si vůbec nevšiml, že to státko takhle volnutí. On vždycky přijede, já tam měl náčelníka, ty vole, vytáměstská, tohleto. On tam přijede, ty vole, přijede na to, vole, přijede to. A máte říká, kurva, to jsem se říká, on říká, jdu za tebou jedeme vodu dolí, ty vole.